Zdar lidi, já jsem Aleš a jsem tady zase zpátky. Ježiši, to je hrozný. Co děláš? Co děláš? Vítám vás u dnešního vlogu, je čas opět zajet na závody a zkusit, jestli dopadne můj krásný a vysněnej cíl, no zase tak to tak neprožívám, ale prostě zkusíme si zajet do Lysé nad Labem, říkám to správně? Do Lysé nad Labem na mistrovství České republiky. Ticho. A pokusit se dokázat to, co jsem u nás v republice ještě nedokázal, nebo aspoň já si to myslím, že jsem to nedokázal, krom nějakých vyšších závodů, vyhrát absolutně mistra České republiky. Minulý týden to vyšlo perfektně, jsem z toho hrozně nadšený. Stal jsem se trojnásobným mistrem Čech a dvojnásobným absolutním mistrem Čech. Takže teďka, pokud by to všechno vyšlo dle plánu, tak jak bych si představoval, což bych byl hrozně, ale hrozně spokojený, tak bych se stal dvojnásobným mistrem České republiky a poprvé absolutním mistrem České republiky. Takže jdem se připravit, jdem se nažrat, jdem se vybavit a jedeme na vejlet. Kontrola formy. Stejně jak minulý týden, cítím se malinko plnější, což je dobře. Uvidíme, jak to dopadne na závodech. Ty budeš bohužel muset zůstat doma, prdělko, no. To se nedá nic dělat. Mezi lidi tě nemusíme pustit, kdyby se tam totiž všechny sežral, no vidíš, no. No a jsme na místě, stáli jsme tady zrovna asi 2 metry minulý rok, takže podívejte, přivítáme Verču. Yes, přivítáme se s Láďou. Yes, je to výborný a ještě Lukša. Yes, yes. Čau, kadit. Dobrý. Yes, to bychom měli, takže máme asi půl hodiny do konce prezentace, 3/4 hodiny už prezentace probíhá. My teďka teda honem půjdeme dovnitř, najdeme si nějaký pěkný, zapeklitý, superhumanský místečko, půjdeme se zaregistrovat, potom se půjdeme natřít po druhý, Verča si dá určitě záležet s tou mojí bílou tlamou, no a uvidíme, jak to dopadne, zkusíme se probojovat ze semifinále do finále, jdem na to. You are, you are, you are, you are, you are, you are the solution.
Máme za sebou první nátěr. Pravděpodobně nebudeme natírat už znova, protože jsem v oranžově jak pomeranč, který jsem dneska ráno sežral, ale myslím si, že to bude dostatečně tmavý. Uvidíme teda až na pódiu. Minulej rok jsem slyšel, že byl lepší být malinko světlejší na těch světlech, takže uvidíme. Zkusil jsem si pár pózíček, kouč Lukša a Verče říkali, že dobrý, že jsem menší a tlustší, takže uvidíme, jak to dopadne. No a za chvilku teda půjdeme napumpovat, ruka mě ještě nastříká pořádným bolejíčkem na dětský prdelky, abych se lesknul, rozumíte, no a uvidíme, jak to dopadne. Aleši, hlavně už se napij. A veš, tak jdeme pumpovat. Jsme napumpovaný, navolejovaný a jdeme na pódium. Yes! Už nemůžu, tak jsem se vám klepal. Nevím proč. Až do nechtů, do nohy se mě klepaly nohy. Doufám, že to nebylo vidět. Nebylo to vidět? Trošku. Ale to nevadí. První vyvolávání, takže by tam mělo být finále, takže my si jdeme teďka dát nějaký jídlo. Jdem se podívat, jdem si tady podat ruku se všema, co známe a zkusíme počkat a uvidíme, jak to dneska dopadne. Díky, že držíte palce, díky, že fandíte. Už teďka mě přišlo asi tak 6 352 000 gratulací a držení bicáku na Instagramu, takže moc vám děkuju.
Ty Aleši, teď jsme koukali, jak s Tomášem Placu dřepuješ jako Aleši. Já jsem nečekal, jestli ti budou propadat kotníky a budeš se postavovat na špičky a budeš se zavírat, vole, ve spodku. A cvičit takhle, tak rozvoj domů bude krásnej, excited. Se to Alešovi nelíbí. Ale podívejte, kdo přišel. Ahoj. Čau, drhoči. Oh, yes. Petře, jak se máš? Přežil z včerejšek? Jo, dá se, to už mám jídlo. Už má jídlo, konečně má jídlo. A máš hlavně vodu, ne, ty vodo? Jo, jo. Já jsem slyšel u Petra na Instastory, že říkal, že bylo tři dny bez vody skoro. Ty vole. Hrozný křeče, ale fakt hrozný křeče. Jajajaj, no hlavně, že přežil. Já ti gratuluju, že jsi přežil hlavně. Jo, děkuju. I když to umístění podle tebe nebylo nejlepší, hlavně je přežít lidi a příště Petr přijde lepší a určitě je rozstříská. Jak dlouho to bude to příště, že? 12 let. Můžeš mi prosím tě vysvětlit, kolik musíš pít vody, vole, abys měl takovýhle zbraně? Já nepiju vodu. Tak to dělám špatně celou dobu. Já vůbec. Vůbec nepiju vodu. No ty krávo. To jsou zbraně. Ale Honzo, prosím tě, ty vole, až budu mít toho posilku, možná někdy v životě. Přijdeš ty vole mě naučit, prosím tě, trochu tahat, protože ty mý váhy dětský, já vím, já se trochu fakt stydím. A stydím se mimochodem trošku i tady vedle tebe stát. Vedle mě se vůbec nemusíš stydět, kamarád. Je to trochu divný, no, ale... Hele. Řekni, hele, prosím tě. Kalešovi do fitka přijedu vždycky, ty vole. Kdykoliv mě pozve, tak pojedu. Ale musí dokoupit trošku kotouče, protože vole, on tam má ty disky z té Škodovky, vole, a to mě prostě nestačí, vole, ani na bench, vole. Takže proto ti říkám do nový posilky, ty vole. Takže teďko musí vyhrát, vole, aby měl prachy, vole. Dělej, ty vole, kupujte jídelníčky, tréninkové plány, ať může nakoupit pořádný kotouče, ty vole. A pak natočíme strašný video. Bude stačit tak aspoň 700 kg, se myslím, že jsem poslal objednávku. Bude to stačit? Tak to bude. Na bicáky. To pojedeme v super sérii dřepy a mrtvoly, vole. Tak to je dobrý. Se to pomalu blíží, jdeme teda na finále, přetřeli jsme trošku barvu, někde jsem zelený, v ksichtě jsem rozmazaný, je to hrozný, ale s tou mojí tlamou prostě nic neuděláte. Jdeme to zkusit napumpovat a jdem si užít finále, uvidíme, jak to dopadne, ale věřím, že držíte palce, takže nemám vůbec strach. Ať to dopadne jakkoliv, já budu určitě spokojený. Jdem na to! Máme za sebou finálový vyvolávání, bylo to hrozný. Sice to nevypadalo, je tam vedro jako svině. Po druhý nebo po třetí pumpujete, i když mám vodu, i když mám jídlo. Nezávidím to vůbec ostatním klukům, nedochápu, jak to dokážou přežít. Šel jsem první, to znamená, že jsem si tam dal nějakou krátkou sestavu, protože se stejně nehodnotě, jak jsem nechtěl zdržovat ostatní, rozumíte.
A pak se tam člověk postaví na tu jedničku a čeká asi dalších 5 minut, než se tam všichni seřadíme. A po celou dobu jsem koukal na rozhodčí. Rozhodčí pořád, dva neustále, čuměli na mě a na kolegu vedle mě. To znamená, že jsem celou dobu, ty vole, musel být zatlej v nějakých pozách a málem jsem se z toho posaral. Takže asi 6 minut v kuse nebo 7 minut v kuse jsem byl zatlej. Málem jsem umřel. Tak uvidíme, jak to dopadne. Pravděpodobně už to máme za sebou, uvidíme. Hrozný. Uvidíme, jestli jsem nekecal. No teď jenom podepíšete výzvu, no já vám dám tady to poslední kopii, to je jenom pro vás, aby se viděl ten čas, jo, to ještě hodíte, a to do tý hodiny, to je nahoře, nebo druhý strany, jo, sebou občanský průkaz, no kvůli totožnosti, a to hlavně se nám teď nejdete vyčurat, jde moc, budeme potřebovat tam. No vy většinou býváte dehydratovaný, takže... Ne. No to je jenom... Tady? Ne, tadyhle. No a já vám předám jenom tady jako výzvu. Jo. Tak já nevím, mám mít strach nebo nemám mít strach? Konečně, já jsem docela rád, že konečně mě vybrali taky, no. Aspoň uvidíme, jestli kecám nebo nekecám. To doufám, že mě něco nedává někdo tajně v suplementech. Na koho to pak svedu ten blbozol? Ale šobutelo, rol a debilozol. Tohle doufám, že nemají testy na tyhle tři látky. Každopádně jdeme znovu pumpovat a jdeme se pokusit vyhrát absolutně. Děkuju moc, že fadíte. Mám neskutečnou radost, i když mě pán trošičku zarazil, jo, trochu ty radosti, ale tak teďka zpátky do biznisu. Jdeme znovu pumpovat. Zadek rozlišení. Pravou blok. Poprosím člen rozlišení. Číslo vyhrát může jedno.
Tak šupčurat. Máme to za sebou, ještě jednou lidi, moc vám děkuju, že jste drželi palce, že jste fandili, nakonec to dopadlo na trojnásobný mistr České republiky, absolutka mě bohužel utekla, což je velká škoda. Ještě než ukončíme tohle video, rozhodně neodcházejte, protože vás čeká jedno celkem zajímavé oznámení, tak se jdem podívat, jak Aleš načůrá ty vodo a jak to dopadne, no, ptáme se pána, co všechno mě bude testovat a uvidíme prostě, no, jestli vám kecám nebo nekecám, jdem se podívat, jak to bude vypadat. Ježíš, podívejte lidi, co jsme si tady všechno koupili. Já jsem si dal 4 párky v rohlíku s hořčicí. Dal jsem si tady nějakou tuhle věc, chtěl jsem si dát bagetu, aby z ní tekla tatarka, ale neměli. Kluci pak koupili tohle. Jsem je pozval, protože mě drželi palce, to je nějaký kyblík pro 4 lidi a kola zero, protože nechceme. Tak uvidíme, jaký to bude. Máme to takové mezi 4 lidi, což je docela trapný. A uvidíme ještě možná, když budu mít hlad, tak se po cestě stavím na kebab. Každopádně. Chtěl bych pomalu ukončit tohle video a ještě než ho ukončím, ale tak mám pro vás 2 věci, které bych vám chtěl říct. 3 věci. Hrozně moc si vás vážím, hrozně moc vás mám rád. Jsem strašně spokojený, že mám takovouhle bandu superhumanů, která mě fandila, asi milion zpráv mě dneska přišlo. Nebudu vám lhát, sice jsem se stal trojnásobným mistrem České republiky, což je naprostá bomba. Ani jsem si nemyslel, že třeba tohle dokážu. Jsem opravdu šťastný, že to takhle dopadlo a získal jsem i takhle krásný titul nebo něco podobného. Každopádně hlavní cíl byl aspoň jednou vyhrát absolutního mistra České republiky, což se bohužel nepovedlo a i když kluci prostě vypadali perfektně, tak nějak jsem v hloubi duše doufal, že to dopadne a že budu mít klid a budu moc odejít do důchodu, protože přesně to je to, co jsem chtěl udělat, což je to tajné překvapení. Končím se soutěžením v kategorii fyzik v České republice na delší dobu neurčitou. Nevím, jestli si to někdy nerozmyslím, každopádně pravděpodobně se u chviličku neukážu, na rok, na 2, možná i na 3, možná i do konce života se už neukážu na žádný soutěži. Je čas si dát pauzu, měl jsem vlastně 7 sezon, což beru jakoby podzim, jaro, 7 sezon za sebou, vždycky několik závodů, vyzkoušel jsem si, poznal jsem všechno, svoje tělo, dokázal jsem vyhrát asi 15 soutěží, jak říkám, trojnásobnej mistr Čech, dvojnásobný absolutní mistr Čech a trojnásobný mistr České republiky. Jsem nejšťastnější, nejhappyovější, protože prostě dokázal jsem vám, sobě, že umím bojovat, umím si máknout, umím si sáhnout na dno. Dneska to teda bohužel nedopadlo, nebudu se tady vymlouvat na věci proč a tak a dále, určitě nejsem jako můj kolega, který to po minulý prohře na oboj o absolutní vítězství prožíval, jako kdyby, nevím, co se stalo, jo, třeba kdyby přišli ufoni ty vole, tak hrozně byl smutný a uražený, že jsem ho porazil. Tentokrát se to otočilo a vyhrál, takže nebudu dělat trapnýho jako on. A já mu pogratuluju. Každopádně Lukša tady říkal, že je velká pravda, že 3x za sebou mě nedali absolutního mistra České republiky, proč to asi je, že jo? Měl dobrou poznámku, proč by mě to taky ty rozhodčí měli dát, že jo? Nemám žádného národního trenéra, nemám zájem účastnit se následujícího kolečka, což je třeba mistrovství Evropy, mistrovství světa a dál podporovat a reprezentovat takhle republiku. Ježíš, Aleš z budoucna ještě zpět, to jsem úplně zapomněl říct. Já jsem byl s formou spokojený, kluci vypadali perfektně, rozhodně jsem tam nešel s tím, že musím všechno vyhrát, takže vyhrál ten, kdo se rozhodčím líbil pro tenhle ten rok, hrozně mu gratuluju a přeju mu hodně štěstí do budoucna. Neberte to jako nějaký brečení, jen chudáček Alešek, rozumíte, chtěl si to dokázat, splnit si to, ale prostě to nedopadlo, no pokračujeme videu. Moc vám děkuju, že fandíte, moc vám děkuju, že jste prostě podporovali a tak dál. Moc se omlouvám, ale teďka prostě končí soutěžení. Nedopadlo to tak, jak jsem chtěl, ale určitě to nebylo nic špatného. Další věc nakonec, chytla mě dopingovka. Což jste možná mohli vidět, nebo neviděli, teď nevím. Takže doteď
Byl jsem na kontrole, bavil jsem se tam s tím pánem, byl jsem čůrat, načůral jsem přes 90 ml, moje moč nebyla zředěná tak, jak by měla, měla mít nějakých 0,05 nevím čeho, což by byla taková zředěná bílá moč, že by nebyla jakoby použitelná, měl jsem tam nějakých 0,015 něčeho, takže jsem nemusel čekat další hodiny, nemusel jsem dočůrávat. Pán mě kontroloval, jak jsem čůral, to znamená, že jsem neměl umělýho ptáka, ze kterého jsem napustil třeba lukšovou moč nebo něco takového, takže všechno dopadlo aby bylo pozitivní, protože ten je nasypaný jak prase. Pardon, zadusil jsem se rohlíkem, musel jsem to střihnout. Byl jsem tam s tím pánem, byl hodnej, byl příjemný, protože říkal, že takhle příjemného kluka tam dlouho neviděl, který jakoby spolupracoval a měl radost to všechno rozdat, to rozumíte, já jsem spěchal na párky v rohlíku, takže jsem neměl problém, přiběh jsem, načural jsem, podepsal jsem, vyzkoušel jsem, otevřel jsem nějaký zapečetěný krabičky, poslali jsme vzorek do Drážďan, protože Česká republika nemá testovací laboratoř. Byl jsem mimochodem, budu otestován na úplně všechny zakázané látky, což znamená i diuretika, i hubnoucí drogy, i prostě na nabírání svalů, prostě všechny, jo, v den závodu, takže všichni můžete teďka vidět, že jsem vám celou dobu buď kecal, nebo nekecal. Snad Rising Shine není na seznamu zakázaných látek, uvidíme. Za měsíc se to dozvíte, jestli přijdu nebo nepřijdu o titul mistra České republiky. Řekl jsem správně? Řekl jsem správně. Super. Takže bylo to super, budu testovat na všechno, takže pěkný završení. Poděkoval jsem pánovi, říkal jsem, že jsem hrozně rád, že jste mě vybral takhle pěkně nakonec. Aspoň konečně budou na internetu vidět, jestli kecám nebo nekecám. To by bylo všechno. My se jdeme nažrat ještě jednou. Mám vás rád, děkuju, že fandíte, děkuju, že podporujete a uvidíme třeba za nějakých 5 až 58 let, třeba se uvidíme v Masterech a vyhraju absolutního mistra České republiky s nějakým národním koučem, pokud je přesvědčím, že půjdu na mistrovství Evropy nebo něco podobného. Sledujte, nabíračka přichází, mějte se parádně a pokud byste chtěli spolupracovat, aleslamka.cz/trenér, máka, dělat, co vás baví, nebejt spokojen, nebo spíš bejt spokojen sami za sebou, prostě vřít pořádně a mít výsledky. Dejte odběr. Pardon, po pravý straně další videa, už mě fakt nechte jíst. Čau.